dámy a pánové, děkujeme, že jste přišli. Čeká nás večer s totálním uměním Petra Váši. Já jsem moc rád, že můžu tady vám nabídnout, nevím, jestli to bude totální umění, ale možná takové okénko do totálního umění, takové konvenčnější, protože abych dodržel žánr, tak jsem si skutečně vzal papíry a opravdu budu číst. A slibuju vám, že moc zábavné to nebude. Chtěl bych vám nabídnout několik ukázek z připravované knihy, která by se mohla jmenovat Fyzipos, život jedna báseň fyzická. Jsou to takové mé v uvozovkách paměti, týkající se toho, jak se ten můj oblíbený žánr od počátku 90. let minulého století vyvíjel. A kromě jiného, kromě různých aktuálních věcí, vážných takových legrácek, tady ten text, to obsahuje i texty starší, které jsem psával v průběhu své práce při různých příležitostech pro ostatní nebo pro sebe. Takže tohle je první věc a bude to vlastně teda skutečně takové retro, protože tady je datum 14.3.1994 a text se jmenuje Řeč obrazu a obraz řeči. A je to text, který se týká především fyzického básnictví ve vizuální podobě. Řeč obrazu a obraz řeči. Sedím za stolem a dopisuji jednu ze stránek knihy fyzických básní Bílý Černoch. Co jsou fyzické básně? Čáry na papíře, které připomínají i písmo, i zástup svíjejících se těl, a které nejsou tak docela ani jedním, ani druhým. Stopy energie vržené na papír a cupující papír prudkou linkou. Dráhy pochodů náhlých duševních hnutí. Memoáry autorova svalstva, balet pracujících nervů, osobní formule, schéma, partitura, notopis, který utekl skladatelovou peru. Stíny rodící se a opouštěné myšlenky, mapy cest, kterými se ubírá pisatelův čas od okamžiku k okamžiku. Proč Bílý Černoch? Kdo si mi jednou v reakci na mé vystoupení řekl Bílý Černoch? Zpíval jsem tehdy zanícené drásavé blues, bledý jako stěna. Ten paradox se mi líbil a používám jej od té doby jako zkratku pro určitý typ outsiderství, pro určitý druh dramatické životní situace, předcházející rázným činům, jako značku pro atmosféru napjatého ticha před výbuchem. Myslím přitom samozřejmě na Bílou Černošku Františka Tichého. Představují si malíře z Balzakova neznámého arcidíla, ocitajícího se ve své touze po absolutnu až na druhé straně. Nebo rozpaky návštěvy z vesmíru v supermarketu Billa. Myslím na muže, který ztratil paměť, na grafologa, který se stal obětí své profese a pokouší se změnou rukopisu opravit svoji přirozenost. Vidím šíleného mima, tak jasně, jako by to právě stál, který propadl píše a chtěl pro sama nebesa zahrát veškeré stvoření. Tiskaře, kterému se rozsypala sazba a místo komputer čte trumpoek. Promovaného latiníka, ztraceného na pustém ostrově. Jediné, co se mu z jeho osudově ztroskotaného plavidla podařilo zachránit, jsou čínské noviny a arabský slavikář. Matně si vybavuji film Černošský zpěvák a ostré světlo, které mi vrhal do tváře reflektor na pódiu, když jsem se stával Bílým Černochem. V té době jsem byl ve zvláštní situaci. Neustále jsem narážel na meze své hudby, která ne a ne promluvit novým, původním, neslýchaným jazykem. A psal jsem verše jako chci se stát někým jiným. Jednou se podívat jinak a naopak. Stín vrhá světlo na člověka. Z této polohy se už ovšem těžko couvá a kupředu to jaksi nejde. Různé ty literární techniky jako by ztratily svou kouzelnou moc.
Slovům se můžete podívat třeba až do žaludku, život se ku podivu nezastaví. Je nutné jít dál, něco podniknout. Zatoužil jsem po činech. Začal jsem, zprvu nesměle, tančit mezi předměty. Portrétoval jsem obyčejné věci pohyby paží, dlaní a prstů po jejich pomyslných tvářích. Šermoval jsem před očima věcí vztyčeným ukazovákem. Čmáral jsem do vzduchu jejich nová jména. Psal jsem celým tělem do prázdného prostoru, který je obklopoval. Slova, metafory, příběhy o věcech. Pokusil jsem se zapomenout na hypnotický vliv, který na mě působil vizuální jazyk pravěkých maleb starého Egypta, předkolumbovské Ameriky, japonské kaligrafie, gotických manuskriptů, afrického, australského a eskimáckého folkloru. Svou vzácnou, tolik mě drahou sbírku dojmů z Malarmea, Apollinéra, kubistů, dadaistů, Klea, Miro a Ernsta, Michelse, Tobyho, Kolář, Nováka, Maura, Karníkové, jsem s těžkým srdcem zasunul do podpalubí své obraznosti a choval se tak, jako bych dějiny umění nespolikal. Pokusil jsem se zrekonstruovat v sobě původního člověka, nevinné dítě. Zahodil jsem noviny a četl stěry. Otevřel jsem poškrábanou kabinu výtahu jako velký obrazový slovník. Kreslil jsem v duchu, za chůze, ve tmě, poslepu, prstem na hladinu rybníka, nohama ve vaně, lokty v písku, koleny do bláta, ústy do omítky. Vykřikoval jsem jednotlivé hlásky české abecedy a vždy zkroutil své tělo podle dojmu, který ve mně vyvolával tvar písmena, představujícího jednotlivou hlásku. Pokoušel jsem se proměnit stavební kámen slova ve stavební kámen činu. Stál jsem nehybně v kabině výtahu a zdravil římské číslice za okýnkem. Nechal jsem se považovat za psychotronika v kavárně, kde se mi tváří v tvář syrové skutečnosti nepodařilo zakrýt svou kreslířskou náruživost. Tuškou jsem donutil promluvit delfíní kost. Přiměl jsem oslí lejno ke zpěvu. Obkresloval jsem je za pohybu a výsledný diagramy stylizoval do podoby písma. Totéž z brouky. Totéž s talířem gramofon. Seškrtal jsem černým fixem nudnou povídku na album znepokojující grafiky. Abych nemusel psát článek Řeč obrazu a obraz řeči, mechanicky jsem si do notesu čmáral nic neříkající číslice a krokodýlí ocasy. Umělecká díla se pro mě stala zrcadly. Ohodil jsem se před kresbou Karla Adamuse. Vyčistil jsem si zuby před reprodukcí Francise Bacona. Právě jsem se pouštěl do četby studie o Baconově dramatismu, když vešel rozjařený muž s dvěmi ohromnými flákotami vepřového přes ramena. Skutečně, to si nevymýšlí. Praštil s nimi o stůl vedle kulečníku, potáhl si špinavé montérky k pupku a vycenil zuby na vytěšenou hospodu. Hranice mezi uměním a skutečností se povážlivě otřásla. Byl jsem na pódiu obřadně hlavou o židli a po představení mi mladá žena řekla, že to důvěrně zná. Onemocněl jsem. Uzdravil se kresbou. Vycvičil jsem se v hůlkovém písmu, abych už nikdy nekoktal. Podrobně jsem popsal svou ženu rudou rtěnkou. Vložil jsem si do úst štěnici klopový mikrofon, nebo si jej připnul na okrajnostní dírky, spustil nahrávání svého Walkman rekorderu, dal se do chůze a rytmicky, pravidelně, nahlas dýchal. Vyjel jsem na pódiu jako raněné zvíře a mladý muž řekl, že ho to napadlo také. Urazilo mě patkové písmo. Pochopil jsem dánské a s kroužkem. Nechal jsem ležet na kuchyňském stole výtisk časopisu Atelier s ilustrovanou studií o Jeanu Dubuffetovi. Mé dítě počmáralo článek i reprodukovaná díla černým fixem, rozstříhalo je, roztrhalo a zalepilo do obálky. Tak se mi také našel ležet zpátky na kuchyňském stole. Krok za krokem jsem dospěl do polohy, v níž jsem byl ochoten považovat téměř jakoukoliv strukturu za jistý druh písma. Svět na mě promluvil. Četl jsem spadané fasády, rozpukaný asfalt na silnicích, spály mezi oblaky jako slovo boží. Zebru jsem černé a bílém chápal jako živé čtyřverší. Nedělal jsem žádný rozdíl mezi tigrem a slovesem. Jakékoliv grafy mě uváděly do vytržení. Začal jsem vnímat nějak jinak. Místo kancelářské potřeby jsem četl konec přetvářky. Šel jsem ulicí Českou přes náměstí Svobody, ulicí Masarykovou k hlavnímu nádraží a ať jsem se rozhlížel, jak jsem se rozhlížel, v průvodu svraštěných čel. Viděl jsem všude kolem sebe
jen a jen typografii. Stál se na pódiu a vzrušeně gestikuloval tak, aby vizuální složka mé show byla rovnocenná složce zvukové. Přestal jsem třeba uprostřed skladby zpívat a do nastálého ticha jsem z hustého vzduchu mezi sebou a publikem uhnětl neviditelnou sochu. Nebo jsem se naopak před lidmi schoval do zákulisí a své hořké verše volal po otevřenými dveřmi na opuštěné pódium. To není pravda. Jako znovu narozen, tím výše popsaným na paměti a zažitým do posledního spadu, jsem začal konečně volně dýchat. Začal jsem znovu vidět. Objevil jsem se znovu za pracovním stolem. Chystám si podložku, rovnám si papír, nasazuji tušku. V jedné ruce tenký, v druhé tučný fix. Píšu zároveň oběma rukama. Spíše než psaní nebo kresba, to je objímání ideálních slov a těl, vyvstávajících pod mýma rukama za osvětlující se žlutobílé plochy. Nepokouším se už psát básně. Pokouším se jim nepřekážet. Pokud se volí proudit hrotem mého fixu na prázdné stránky knihy, nebo pak dokonce i okem laskavého čtenáře, zpět ke svému tajemnému zdroji. Diktuji si slovo, živé slovo, slovo velkolepého rozhovoru. Přestaň mluvit a staň se slovem. Mlč a buď slovem, živým slovem. Starý vynález je třeba dobře ošetřovat a trpělivě udržovat v chodu jeho křehký mechanismus, tak zranitelný po těch tisíciletích. S nadějí očekávám každou další vteřinu, skládám své zbraně k nohám vyšších míst, odevzdávám svou vůli vyšším místu. Všimněte si, že se tušky po papíře sunou vlastně sami. Nepotřebují už žádnou další pomoc. Jsou odpoutané od autorových úmyslů jako prsty dítěte, které člověku vyklouznou z dlaně. A dítě kráčí napříště už samo, mimo všechny předpoklady a plány, svou provždy už vlastní, zapeklitou, nevídanou stopou. Obsahuje pasáže smrtelně vážené ve smyslu věcnosti a popisu aktuálního stavu fyzického básnictví jako umělecké i jako pedagogické metody. Ale kromě jiného obsahuje takové částečně vážené, částečně takové odlehčené pasáže. Teď vám přečtu jednu z nich, která se jmenuje Udělej portrét a je věnovaná studentům Fakulty výtvarného umění, se kterým jsem strávil spoustu krásného času od počátku těch 90. let. Ale byl jsem zřejmě 13.3.1994 v rozpacích z toho, že v prvním ročníku měli za úkol taková konvenční témata jako zátiší a portrét. A říkal jsem si, že bych je měl nějak inspirovat a zároveň upozornit na to, aby si to dělali podle svého. Tak asi je to míněno tady tenhle text. Jsou tam určité návody, které jsem moc rád, že nikdo nepřijal ze svého. Udělej portrét svého přítele. Udělej portrét náhodného kolemjdoucího. Udělej portrét své matky. Udělej portrét svého otce. Udělej portrét jednoho z prarodičů. Udělej dvojportrét svých prarodičů. Udělej portrét svého vzdáleného příbuzného. Udělej skupinový portrét svých předků. Udělej portrét osoby, kterou miluješ. Udělej portrét osoby, která tě nemá ráda. Vyhledej v encyklopedii tři oblíbená zvířata a udělej jejich skupinový portrét. Individuální portréty a skupinové portréty všech myslitelných dvojic. Proveď totéž se zvířaty, která v tobě vzbuzují odpor. Udělej dvojportrét svého nejoblíbenějšího a nejméně oblíbeného zvířete. Udělej portrét davu. Jednoho rána si vyjdi ven a pozorně sleduj tváře všech osob, které během předem určené doby potkáš. Nastup do autobusu a pozorně sleduj tváře všech právě přítomných osob. Totéž v obchodě. Totéž v restauraci.
totéž na nádraží před odjezdem vlaku, během odjezdu, po odjezdu vlaku, zády k rychle se vzdalujícím světlům posledního vozu soupravy. Totéž v úřadě, totéž v kině před promítáním filmu, během promítání, po promítání filmu. Skrý se za plátnem v kině a pozoruj publikum. Uveď do chodu televizi a snaž se vštípit si do paměti mimiku osob, které se během předem určeného času objeví na obrazovce. V restauraci je spuštěná televize. Zapamatuješ si tváře diváků. Listuj španělským výkladovým slovníkem a přemýšlej o portrétu národa. Udělej skupinový portrét hudební skupiny, která se právě rozpadla. Tvé fotografie, tvůj zápisník, tvůj videopásek, tvé plátno, ať jsou tím jediným, co bude skupinu držet pohromadě. Udělej rozhovor. Natoč film. Dotýkej se portrétované osoby konečky prstů. Požádej portrétovanou osobu, ať se dotýká konečky prstů svého portrétu. Vidí si v čerstvě napadlém sněhu a vracej se ve stopách někoho jiného. Obklop se portréty rodiny, přátel a oblíbených zvířat a dej se fotografovat osobou, kterou nemáš rád. Obklop se portréty tří nejméně oblíbených politiků, jejichž fotografie najdeš v dnešních novinách. Udělej o tom rozhovor se svojí babičkou. Soustředně pozoruj oblíbenou krajinu a pokoušej se vnímat ji jako tvář. Nauč se vidět tvář v jakékoliv krajině. Nauč se vidět krajinu v jakémkoliv poprsí. Podívej se na fotografii krajiny a představ si v ní bitevní scénu. Podívej se do zrcadla a pokus se vidět ve své tváři v zrcadle krajinu na fotografii a v ní bitevní scénu. Přimaluj si vousy na fotografii. Vetři do svých vlasů barevnou kaolinovou směs a modeluj. Prolistuj knihu o kultuře masek. Vezmi vlas milované osoby, předmět, kterého se ráda dotýká, fotografii jejího oblíbeného zvířete a přemýšlej o portrétu. Filmuj statickou kamerou nehybný stín, který vrhá osoba, kterou nemiluješ. Změň svůj rukopis. Nechej se zaměstnat u rentgenu. Mluv o sobě s někým druhým v třetí osobě. Mluv o sobě v druhé osobě. Ve třetí osobě množného čísla jako o cizích. V první osobě množného čísla jako o své tlupě. Ve druhé osobě množného čísla formuluji výtku sám sobě jako cizímu národu. Potom zdvořilé vykání, potom žoviální tlach, potom poníženou žádost. Popiš některou svoji dobrou vlastnost a text nazvi mé oblíbené zvíře. Přemýšlej o portrétu náhodného kolem jdoucího a nazvi jej, co jsem dělal o prázdninách. Dobře si prohlédni portrét nedobrého přítele a pokus se jej nazvat dobrý přítel. Vyhledej v příloze Lidových novin článek o neokonceptualismu. Několikrát jej pozorně pročti. Červeným fixem zatrhej všechna slova vyčerpaný a aktuální. Podívej se na sebe a pomysli si náhodný kolem jdoucí. Ten muž z autobusu, ta osoba v televizi, to dítě mezi zábradlími. Rozbíjej zrcadla o ty z portrétu, které si provedl v příliš tvrdém materiálu. Pomysli na sebe, vymysli si něco jiného. Udělej portrét. Strom, umění překladu. Navštiv svůj oblíbený strom. Přilož ucho k jeho kůře. Napni sluch, jak jen to dovedeš. A simultánně překládej. Jsi bandita, který s uchem přiloženým ke kolejnici volá už jedou. Jsi had, který slyší celým tělem nejvzdálenější šramocení lišího ocásku. Tvým celým tělem rezonuje věru každé zhoupnutí vlny zemku. Poskočí-li buňka v těle stromu, žbluňkne to v tvém tlumočnickém hrdle. Louku. Jsi citlivý především na pohyb vody tělem stromu, na vzlínání vody směrem ke koruně. Srovnej také šumění krve ve tvých sluchátcích. Na pohyb větví
a pohyb v kořenech. Závorka. Strom jako hudební nástroj, dvojtečka. Kmen rovná se rezonanční deska. Větve plus haluze plus listy rovná se struny. Vítr plus ptáci plus veverka rovná se prsty hudebníkovi pravé ruky. Kořenový systém rovná se struny na hmatníku. Hlína plus kamení plus spodní voda rovná se hmatník. Hmyz plus jiná různá havěť, krtek a tak dále rovná se prsty levé ruky, probírající se množstvím variant stisků, hmatů, příklepů, trilků, flažoletů. Konec závorky. S uchem na kmení, s pravou rukou objímající strom, s levou žádající posluchače o klid a strpení, klidně artikuluješ, tiše zpíváš. Tlumočník z hudby do hudby. Fonendoskop, který zabloudil v lese. Trumpeta, amplion, hlásná trouba na odpočinku. Na čas pryč z tohoto zhonu, mumra je konečně někde, kde je aspoň trochu klid a v podstatě docela ticho. Závorka, usmíváš se. Konec závorky. Uvař si písmenkovou polévku. Druhá verze. Posaď se ke kuchyňskému stolu a ohmatávej balíček syrové písmenkové polévky. Balíček neotvírej. Třetí možnost. Posaď se. V další fázi cvičení můžeš vstát. Kdekoliv. A představuj si tuto situaci. Je ti něco okolo 5 let. Sedíš s rodiči u nedělního oběda. Poetická kuchyně je zalitá poledním sluncem. Z polévky se kouří. Velkou lžící mícháš horkou polévku. Probíráš se houštím jejich písmen a zeleninu. Otec a matka mlčí. Naklánějí se nad talíř, usrkávají, foukají do písmen, polikají abecedu. V jejich ústech se ztrácejí zamlžené znaky. Venku za oknem štěká bez. Čaruješ pravačkou nad talířem. Pomalej, pomalej. Lžíce je těžší, těžší. Pára stoupa. Zíráš do talíře. Čas se zpomaluje. Oči bloudí tou hmotou. Písmena zrovna rostou před očima. Vcházíš do polévky. Procházíš se polévkou, rozhrnuješ houštiny bílých, žlutých, elastických písmen, žduchaš je dozad, štípeš do stehýnek, brodíš se latinkou, omámenou, tající, slabikuješ si, žvatláš, oči na stopkách. Scéna houstne. Mezi haluzemi zdivočelých liter, jejich propletenými prstíky a úctyhodnými kmeny se už rýsuje cosi jako jeskyně, snad tlama, velká bezzubá ústa, vyvrhující zárodky hlásek, bílé chvějící se chumly čehosi, beroucí na sebe rychle podob úsečky nebo kruhu, půlkruhu, srůstající, lámající se, pukající a zase se spojující v definitivní tvar. Hotová písmena rychle rostou a houfují se do různě početných smeček, odplouvají mimo oblast mateřského chřtánu, odkud se už valí další vrch. Slabikuješ se, žvatláš. Vstupuješ do otevřených úst. Něžných, strašných, přívětivých. Zpíváš. Překračuješ práh. Pomalu se vynořuješ z chladnoucího jídla. Kdo se to tu tak mračí? Kdo jsou ti lidé kolem stolu? Kdo to doštěkal? Dotančí? Dospíváš, doslavikuješ, dojíš. Scéna zmizí. No, ale to je něco, ne? Pasáž se jmenuje Psáno vykřičník v uvozovkách s dovolením. A je to, i když to vypadá trošku bizarně.
mě ten popis taky, je to taky velice takové praktické cvičení na rovnováhu. Doporučuji vám, že jste to chtěli zkoušet v létě u moře. Uvaž, že lachtan má tak silně vyvinutý smysl pro rovnováhu, že musí v zoologické zahradě pravidelně cvičit s míčem, obručí a tak dále. Nejen pro potěšení publika, ale především proto, aby nezešil. Je možné to chápat jako metaforu básnické práce. Nerozvíjená schopnost dosahování harmonie se obrací proti svému nositeli. Nezáleží snad na tom, na jaké hraně balancujeme, míč, obruč a tak dále. Hlavně, že jsme se odvážili. Stojíš na jedné noze a poklepáváš chodidlem druhé nohy o lítko a pak i stehno nohy, na které stojíš. S tím stehnem je náročné. Silněji, div neopadneš. Kroužíš rukama jako nějaký větrný mlýn. Zápěstí, předloktí, paže. A pomalu se, stále na jedné noze, otáčíš kolem své osy. Druhou nohou si teď pomáháš, odrážíš se od prázdného prostoru jako koloběžkářů v sen. Prsty rukou a okraje tvých úst navíc chmatají po tvářích a rukách neviditelných přátel, srocujících se jakoby okolo, přibližujících se, kladoucích ti na hlavu jakoby plochý kámen. Nesmí spatnout. Další kameny ti po chvíli kladou na hřbety dlaní a volného chodidla. Nesmí spatnout. Nepřestáváš rotovat. Otevíráš ústa a zpíváš. Táhla a, u, e, prokládaná temnými přibírajícími na okamžik ústa a posouvající tvůj tón hlouběji do hrdla. Toto několikrát opakuješ. Hlas mírně kolísá směrem nahoru i dolů. Při jednom z nejotevřenějších vokálů ti pomyslní kolegové vkládají oblázek do úst. Tón je nyní zastřenější. Oblázek nabývá na objemu, tón couvá k hlasivkám, oblázek voptná, tón propadává dolů, oblázek se najednou naopak smršťuje, tón se vrací, oblázek je menší a menší, tón vyráží kupředu a tak dále, znova a znova, opakuj několikrát. Zahoď nyní pomyslné kameny, stoupni si na obě nohy, protáhni se, klekni si, předkloň se, zhluboka se nadechni, narovnej se a vydej nejvyšší a nejsilnější skřek, jakého jsi schopen postupnat. A přitom se pomalu zakláněj, chvíli to vydrž, vydechni. Znovu se předkloň a toto celé několikrát opakuj. Intenzita zvuku je zatím stále stejná. Jeho výška po třech a čtyřech záklonech klesá zhruba po půl tónech, hlas se blíží normální poloze, po několika dalších záklonech se stišuje a umlká. Plácni se několikrát do stehen, do hrudi, poklepej se na ramena, na břicho a na tváře, na čelo, jako by to vše byla souprava lidových bicích nástrojů. Předkloň se, už chceš udeřit hlavou o podlahu, neuděláš to. Vracíš se do uvolněného kleku, prsty obou rukou si můžeš prohrabovat vertech, jako to dělají děti. Brm, brm, dom, dom. Pianissimo. Člověk a stroj. Člověk, který jakživ neviděl bagr, potká jej na ulici a pozdraví. Dělej to také tak. Stroj není nikdo cizí. V tvých pažích, ve tvé hrudi.
v mechanice tvých úst dobře poznává blízké příbuzné. Naslouchej strojům, rozmlouvej s nimi, chovej se k ním jako svatý František k ptákům. Jednoho dne si vyjdi je tak, bez předsudků, s povoleným spodním rtem, tvůj jazyk ať volně kvedlá mezi patry, dásně kněkno, zuby svítí. Neleď na řeči dělníků a kolem jdoucích, když budeš smekat. Pochop stroj, následuj ho. Stroj tančí, pokus se o to též. Zbíječka, kompresor, parní vál, dolaďuj, rytmizuj, taktuj, přitakávej. Míchačka kroutí hlavou, rypadlo kouše. Stroj zpívá a člověk hledá druhý hlas. Buď prostý, uvolni se. Pán, hrad, muž, stroj. Vyslechni sekačku na trávu, přidej se, pohodejni. Podrž si její v ústech, přidej na síle, ucpi si obě uši palci rukou a pak i nosní dírky malíčky. Snáze budeš vnímat kostní halovou rezonanci vlastního hlasu. Ještě víc, přitlač, přidej, naplň své dutiny tímto zvukem. Poslouchej. Přesvědč se, že tvá celá lebka rezonuje. Klidně se vracej k muži se sekačkou, povoluj tlak palců a ukazováků a zase přitlač a povol a přitlač. Opakuj několikrát a ubírej na síle svého hlasu. V okamžiku, kdy budeš nejblíže sekačce, zpívej už jen velmi tiše. Uši i nos uvolni. Znovu odejdi a vše opakuj. Máš-li po ruce reportážní magnetofon, zaznamenej si zvuk sekačky za A ze stálé vzdálenosti, za B za pohybu. Přibližuješ se, míjíš sekáče, vzdaluješ se, otáčíš se, znovu se přibližuješ, to celé opakovaně přibližně 10 minut. Vrať se domů a záznam prostudu, se sluchátky, bez sluchátek, do prostředí blízkosti, za pochodu bytem. Postav přehrávač do prostřed pokoje a dívej se na něj jako na totem. Zavři přehrávač do koupelny a odejdi z bytu. Vrať se, znovu odejdi, znovu zpátky a tak dále. Zapomeň na to a druhého dne si znovu vyjdi jen tak, bez předsudků, s povoleným spodním rtem, jako by to bylo poprvé. Teď je takový text, který je krátký jenom proto, aby bylo to intenzivnější. Právě příběh. Posaď se před prázdnou bílou stěnu na klidném, důvěrně známém místě. Představ si, že stěna je hostem z jiného světa. Jedinému slovu tvé mateřtiny nerozumí. Ty se jí teď pokus pomocí gest a temperamentního mumlání seznámit s obsahem pohádky, dlouhý, široký a bystrozraký. Vlastnosti hlavních hrdinů vyjadřují rozmáchlým gesty, dramatické zvraty v ději, mimikou a varovným zvyšováním hlasu. Přehání. Ponoř se do tohoto způsobu vyprávění natolik, že ti přestane připadat zvláštní. To je nejtěžší úkol. Vysvětluj, směj se, vracej se k uzlovým bodům příběhu, odpovídej na otázky, přerušuj vyprávění a nech se prosit, abys mluvil dál. Dokážeš stěnu dojmout. Dokážeš cizince vyděsit, rozesmát, rozplakat, ukonejšit, uspat. Považuji toto cvičení střídavě za A za esenci čistého humoru, za B za smrtelně vážnou věc. Třeba i vstaň, dotýkej se omítky, pohlaď stěnu po těch tvářích, po bělobělém čílku, po stříbroskvoucích kučerách. Během celé akce, ať ale nepadne jediné slovo v tvé mateřtině. Za vaši opravdu osvícenou pozornost. Jak jsem říkal na začátku, ta připravovaná kniha vlastně je vážná, je seriózní a měla by obsahovat přesný a jasný popis možného v oblasti fyzického básnictví. A tady ty žartovnější texty vám čtu, protože se dotýkají nemožného. Já jsem měl sen už od těch 90. let, své letecké sny, které se odehrávají většinou v Brně a jsou velice realistické, zpracovat do podoby snového leteckého průvodce po Brně. Případně
učebnici, učebnice letání. A daleko jsem se v tom zatím dostal, tohle je jen takový krátký úvod. Noční let. Je noc. Všichni už šli spát. Pootevřené okno v naší ložnici pootevřeme ještě více. Svítí-li hvězdy, planety, měsíc, poletí se nám snáze a nebude tak těžké zorientovat se i na méně známých místech. Můžeme si troufnout na delší cestování. Je-li noc navíc teplá a vlahá, vystačíme jen s pyžamem, svetrem a ponožkami. Přikrývky, pláště, peřiny, deky můžeme klidně nechat doma. Vychutnáváme každý pohyb. Jen žádný spěch. Záclona je hebká. Pohráváme si s ní chvíli. Proplétáme se jí pomalu, velmi pomalu. Poslední dotek záclony. První chvíle výletu. Varianty. Koště, koberec, komín. Závorka. Chladná temná noc, pomlčka, černá pelerína přes vrstvu přikrývek. Pouze blízké a známé okolí našich hnízd nebo let v dostatečné výšce s dalekohledem a buzolou. Konec závorky. Naše naivní, dětská a romantická imaginace nám pomáhá udržovat správnou výšku, orientovat se v oblacích. Dole to už bývá složitější, záleží zde velmi na technice. Touha samotná a vnitřní žár nám budou sotva co platné. Potřebujeme-li vycouvat z nepřehledné proluky nebo zahnat do těrného netopíra a nezranit se přitom o nejbližší fasádu. Jako váhadlo jakési odvaží, protiklad závaží, nám dobře poslouží obyčejná polystyrenová deska. Houříme oči a s polystyrenovou deskou ve výši prsou stoupáme, nebo s toutéž deskou ve výši koleno klesáme, nebo s toutéž deskou balancující na hřbetě pravé nebo levé ruky zahýbáme napravo nebo nalevo a tak dále. Zpočátku se raději nepouštíme do žádných obtížných manévrů, z nichž přistání na košatém stromě, přelet ze stromu na strom a zejména pak ze stromu na okenní římsu a zpět patří k nejběžnějším příčinám ošklivých úrazů. Složité přistávací manévry, ta různá brzdění, pročesávání se haluzemi, ručkování, pozor na oči, uši, jsou pro lidskou bytost opravdu náročné. Ona tolik připomínávaná lehkost ptáků se zdá být v tomto směru nedostižnou. Správný instinktivní odhad vzdáleností, poměru energie vynaložené na mávání rozpažených rukou v délce brzdné dráhy a tak dále, tak dále. To vše jsou přitom pro naše správné přistávání životně důležité momenty. A to v situaci, pro kterou zřejmě vždycky zůstane typicky lidská zbrklá sebejistota tím nejnepraktičtějším vehiklem. Pozor na trolejbusové dráty. Letecký průvodce Brnem nás upozorňuje na rizikovou oblast v Masarykově čtvrti. Kluci zde rádi metají šutry pro rolísech. V pasáži Alfa, pokud levituješ v leže a za pohybu nohama rychle vpřed, brzdí už před střední vitrínou antikvariátu. Listopad 1995. Chceš-li plynule zahnout nalevo a nezůstat tam někde trčet mezi zábradlím? Neblázni u těch paneláků nad Bystrcí. Na tom už si vylámala zuby pěkná řádka nějakých snílků. Při té rychlosti to prostě neuřídíš. S maloměřickým komínem a nočními husovicemi si taky ještě počkáme. Do středního Brna a do Králova pole se dnes žene každý. Napadlo tě někdy, jaký vlídný půvab může mít tolik zapomínávaná trasa Juliánov spalovna Šlapanice. Jakoby z bříšky prstů krájel hvězdy vejpů. Jakoby z řídnoucí světla města polikal svým vyšpuleným zobanem. Leď, leď, milí příteli, jen se pěkně vznášej. Ať ti třeba peří šedne, kosti dřevění, ještě bude dobře. Do jaké délky by si musel člověk nechat narůst vlnité husté vlasy, aby se s nejbližším mohutnějším závanem větru dokázal vznést sám od sebe? Až do nebe? Děkuju za pozornost. Jako každý večer. Někdy máme
takové plaché publikum, nikdo se nechce zeptat, nikdo si netroufá, takže já to za prvé, my ty besedy nemoderujeme, já tady prostě jenom podávám mikrofon. Když se to publikum prostě nechce ptát, tak já to bohužel chtě nechtě musím to ticho nějak vyplnit. Většinou vyprávím nějaké technické informace, nebo bezpečnostní nějaké věci, prostě jich stále nejde tak vulgární vtipy s úspaskou tematikou. Vždycky je lepší to přeskočit, protože máme tady autora, máte jedinečnou možnost se ptát. Dobrý večer, děkuji za čtení a za lekci. Já jsem se chtěla zeptat, jakým způsobem v těch snech lítáte, protože já jsem se ptala nějakých lidí a každý má svůj způsob. Třeba rodinný známý se musí jako rozběhnout ze skály a moje mamka musí tak strašně mávat, aby jako se dostala nahoru. Já se třeba jenom soustředím, ale zase jako lítám tak 3 až 6 metrů, jo. Mě zajímalo, jakým způsobem to máte dní, nebo jako jestli zvládáte všechny ty varianty. To ještě nejde třeba. No, to by se dalo mluvit hodně dlouho, protože jeden z těch důvodů, proč opravdu vážně uvažuji o té učebnici letání, je to, že já letám často ve snech a velice namáhavě, je to velice, velice fyzické a musím si to opravdu zasloužit. A není to vůbec takové to nějaké povznášející, jednoduché plachtění, ale jsou to... Tady to, co jsem četl, tak je z těch 90. let, takže tehdy jsem hodně... Převážně lítal s tou polystyrenovou deskou. Když jsem to vesno objevil, potom přišel aluminiový plášť, to byl ještě vtipnější. Ten člověk, který mě ho v tom snu podával, tak když jsem nechápal, co se jedná, říká, lidi letadla přece mají plášť z hliníku. A potom přišla taková rafinovanější technika, na kterou jsem teda velice pyšný, a je to ten způsob, kdy používáte deštník, který takhle pumpujete jako kuličko, vytváříte pod tlak a v druhé ruce máte z dobrého materiálu ohebnou hůlku, kterou držíte balanc. Ale když byste chtěla něco jednoduchého, když trošku rizikového, není to vlastně letání, jsou takové dlouhé 10-20-metrové skoky. Když jdete na nákup a máte dobrou síťku a máte protivítr dozad, tak takhle nadhodíte tu síťku, která je taková jako vzdušný pytel na dálnici a ta vás vrhne dopředu, ale musíte dobře mířit. Takže to jsou základy. Ještě vám k tomu řeknu, že mně se jednou stalo, že jsem lítal bez námahy. Tak já vzhodou okolostí to bylo na Moravském náměstí, takže byl vyloženě veřejný prostor. A docela mě to šlo, ale objevil se tam člověk, který na mě začal křičet, že já toho okamžitě nechám, že to podle fyzikálních zákonů není možné. A když vám někdo řekne, začnete okamžitě ztrácet výšku. Že jediné, co na to funguje, je, což teda mě se povedlo, že jsem byl ducha přítomný a řekl jsem mu, no ale ve snu fyzikální zákony neplatí a okamžitě jsem se musel spát. Děláte dobře. Velice dobře. Létám opačně, držím taky při stěně a při stropu dobře držím a dívám se dolů a lítám opačně jako co do teritoria od šlapanic do Brna. Děláte dobře. Jo a zapojte dech. Do těch šlapanic, tak taky musím zpátky vlastně dobře. Černochovi, tak mě napadlo, že existuje takový světoznámý esej, no,
tam je svět známý v Kanadě hlavně. Jmenuje se Bílí negři Ameriky a vyjadřuje takové to sociální postavení Quebečanů, kteří jsou na tom strašně špatně, protože úpí pod nadvládou těch anglofonních Kanaďanů, těch frankofoní. A jenom, že bych to dodal, že to je taková další dimenze toho bílého černocha. A oni opravdu to nazvali jako Bílí negr, nebo Bílí negři. Ano, taky je to ale ten vín, který použijí pro on říká White Negro wannabe. Jo, já myslím, že on se tím možná inspiroval, měl parolu jenom z toho, že se dneska tam. Láska, já jsem chtěl tady svým předřečníkovi říct, že ale ten Quebec se dřív jmenoval a původně Kanada, což se o Moravě říct nedá. Jestli vás někdy někdo vypekl tak, že opravdu přišel a ty portréty udělal? Ne, takhle se to nestalo, že by to někdo vzal doslova a hlavně se nikdo nedal zaměstnat u rentgenu. Nejšílenější, jo, tak podle toho, jaký máte standard. Jste obeznámena s pracemi studentů FAPu. Ale myslím si, že současná situace je taková, že úplně nejšilnější je, když na FAPu uděláte něco normálního. Čím teda tady ty moje návody se trošku míjí účink. Hezký večer. Mě jenom napadlo, když tady byly různé ty návody i na to vyložené jako fyzické cvičení, jestli by třeba nestálo za to z toho udělat nějaké takové výukové DVD, teďka je velká popularita různých těch výukoček s aerobikem, tai chi, pilates a podobně, takže by vedle té Olgy Šípkové a dalších na tom regálu třeba se vyjímalo i nějaké alternativní cvičební DVD. No to je zajímavé, že to říkáte, protože já jsem teď nad tím hodně přemýšlel, protože jsem se pisoval. Rok jsem vlastně na tom pracoval, jsem se pisoval všechna ta cvičení, která jsem kdy úspěšně s různými studenty podnikal a dával jsem tomu nějakou formu. A předtím ještě jsem uvažoval o té formě a dokonce i o tomhle, co říkáte, jsem přemýšlel a pak jsem vlastně došel k tomu, že to fyzické básnictví, teď teda mluvím vážně, tak já to jako používám jako nějakou pedagogickou nebo prožitkovou metodu, tak je postavené na systému jednoduchých cvičení, která zvládne každý. Na cvičení funguje jako taková stavebnice, takže se to dá přizpůsobovat různým skupinám, věkovým skupinám a tak dále. Ale ta pointa je, že ty návody vedou k tomu, aby člověk si ty pohyby a ty zvuky hledal svoje. A já jsem vlastně docela rafinovanou tady tu strukturu celého toho kurzu vymyslel proto, aby když dělám nějaký kurz nebo seminář, tak aby výsledkem nebylo, že lidé napodobují mě, tak proto jsem myslel něco, co ustí v něco jiného, než co já dělám na pódiu. Tudíž jsem zjistil, že i třeba během těch kurzů, když jako předehrávám něco, tak se snažím jednak být velice nešikovný, aby to nevypadalo nějak, že jde o nějaký virtuózní výkon. No a jednak se snažím spíš nepředehrávat, protože to potom, když to člověk vidí, tak okamžitě začne být podvědomně napodobovat pohyby toho člověka, který předehrává. Čili že jsem zjistil, že ten ideální způsob tady pro tu moji práci nebo pro tu metodu, ideální způsob přenosu na dálku je ten písemný. Protože si myslím, že když ta slova jsou přesně formulovaná, tak si ale každý člověk tu konkrétní realizaci může vytvořit sám a není svázaný tím
výsledkem je, že jsem tento váš skvělý nápad škrtnul. Já jsem se chtěla zeptat na ty písmenkovou polévku, protože u nás jednou práci byla jako na jídelníčku napsaná písmenka, teda polívka z obrázky, jo? To někdo zaškrkl to tam tím zvýrazňovačem a opravdu v té polívce byly ty obrázky. A jestli vás ty písmenka někdy jako, tak nějak jako inspirovaly k nějakému o tom výsledku, jako ten náhodný zhluk tam? A když tak říkáte, že snažíte být nešikovný, jestli to jako jde se snažit být nešikovný? Jestli to jako tak můžete nějak usunout? No určitě, je to teda docela náročné. Když něco plus minus umíte, tak dosáhnout toho, že to děláte špatně, je samozřejmě těžší, než to dělat dobře. Ale to už vlastně je takový paradox. Ale to taky patří k lidskému vlastnictví. Samozřejmě jako snažit se nesnažit, nebo hlídat se, abyste se nehlídala v určitých typech těch cvičení. Čili jde to. Ohledně obrázkové polévky, nevím, jestli jsem vás dobře pochopil. Já jsem s obrázkovou polévkou nepracoval, když se líbila ta písmenka, i když piktogramy, to je vlastně zajímavý třeba taky nápad, ale tady to cvičení, které jsem tam popisoval, tak je spojené s cvičení, kterému říkám psaní tělem nebo tělopis, a je to velice jednoduché a přitom účinné, můžete si to snadno vyzkoušet. Třeba rád začínám s osobním jménem, že svoje jméno si jakoby napíšete prstem na pomyslnou tabuli. Mám takhle 4 písmenka, pak si zkusíte třeba oběma rukama zároveň trošku si to nějak rozvinout a tak dále. Potom ta tabule se může jakoby přibližovat, stane se elastickou a vy pořád držíte formu toho písmene. Třeba já mám teď takovéhle. A můžete úplně volně improvizovat a přitom máte v hlavě jednoduchý model, asi tabulková písmena. Čili potom z toho, je to vhodné, aby se takhle vám podepsal, že bylo něco takové. A tak dále. A to cvičení je výborné v tom, že máte... Já se mi se ráda nesnažím. To cvičení je teda dobře osvědčené, protože vypadá jednoduše, ale může vést k velice zvláštním výsledkům. Když to cvičíte na ploše fotbalového hřiště, tak to písmenko může mít desítky metrů rozměry a tak dále. A je to jeden z takových mustrů pro improvizaci, protože v hlavě máte ten tvarový nějaký model a všechno ostatní je na vás a stáváte se teda tím živým písmenem. Tak když chcete do toho přidat nějakou jako psychologii, třeba tak můžete tohle dělat jako vyjádření momentálního stavu nebo autoportrét nebo cokoliv. A to původní zadání je psaní písmenek. Takže takhle dopadla moje vzpomínka na neochotné jezení písmenkové polévky. Ještě jeden tak, poslední. Petře, chtěl jsem se zeptat, existuje něco jako festival fyzických vlastníků, třeba kdekoliv někde na světě, nebo je to tak menšinový žánr, že nic takového není? Nebo ještě jiná otázka, jestli vůbec máš někoho u nás, nebo v Evropě, nebo ve světě, ke kterému cítíš velkou blízkost, nebo dělat něco podobného jak ty? No, tak velkou blízkost cítím ke spoustě lidí a k tomu, co dělají, ale na nikoho, kdo by dělal něco takového, jsem nenarazil a vysvětluju si to tím, že já jsem se k tomu tady k té syntetické práci, to znamená, že se snažím tu zvukovou, hlasovou, pohybovou, literární a výtvarnou práci propojovat, tak jsem se k tomu dostal v podstatě z nouze, protože jsem když se nedokázal nikdy rozhodnout pro jednu z těchto cest. A to se většinou lidem nestává, protože se stávají specialisty a jde jim něco nejlíp a to potom sledují a výsledkem může být něco, co se třeba
blíží tomu, co mě zajímá, a je to například, řekněme, obzvláštněná hudba, nebo poetry slam, nebo pohybové divadlo, nebo gestická malba, dejme tomu, ale jsou to ten přívlastek je vždycky jakoby rozšiřující, ale ta kotva je v jednom z těch oborů, výtvarném, pohybovém, literárním a o tom čtvrtém hudebním. A já prostě na tom jsem tak, že všechny ty obory respektuju moc. Mám rád i ty jejich tradice, protože to je jediné, co mě zbylo z mých studií, dějin umění. Respektu dějinám umění. A zároveň ale jsem zjistil už před nějakou dobu, že prostě musím stát uprostřed a že proto taky tomu říkám fyzické básnictví, že to slovo básnictví nebo poezie chápu šířej, než jako literární žánr. Takže se dostává spíš nějakému pražánru, anebo možná takovému dětskému vnímání, než bych teda kotvil v nějaké disciplíně natrval. A to prostě proto, že vždycky, když jsem se o to pokoušel a rozhodl jsem se třeba zavrhnout výtvarné umění, tak mě, to si nevymýšlím, ve snech chodil strašit Paul Gauguin. Měl žlutou tvář na pozadí mého červeného rodného domu Masarykovy čtvrti. A s takhle vstyčeným ukazovákem mě hnal zpátky do výtvarné práce, čili já si nemůžu to dovolit.